Hezký dámy a pánové, dnes je úterý 30. srpna a od mikrofonu vás za společnost XTB zdraví Jaroslav Brichta. Tak začátek týdne nám začal lehce negativně, Nasdaq minus 1%, S&P 500 minus 0,6%, Dow Jones minus 0,5, několik desetím procent nám ztrátili také indexy v Evropě. V podstatě jsme ten týden, to pondělí zakončili tak, jak se jak jak to otevřelo během toho našeho včerejšího komentáře? Takže tam už žádná velká změna nebyla. A ta pondělní sánce celkově nepřinesla v podstatě žádné úplně důležité fundamenty, takže ta sánce proběhla docela klidně na podprůměrných objemech. Já tady mám jenom pár malých věcí, co bych chtěl zmínit. A k tomu včerejšku samozřejmě stále se řešilo to téma toho pátečního projevu J. Paula v Jackson Hall. Stále se řeší situace na tom dluhopisovém trhu, ty výnosy v Americe na tom kratším konci výnosové křivky plus minus zůstaly na těch zvýšených úrovních po tom čerešku, takže ty dvouleté splatnosti někde kolem těch 3,4%, desetileté splatnosti někde kolem těch 3,1%, no, lehce po 3,1%, ale, ale, jsou na zvýšených úrovních, takže to byl jeden z těch faktorů, který přispěl k té korekci na akciových trzích. Když se podíváme na tu situaci na tom americkém indexu a na ty hlavní štoky, tak co tam máme z nějakých větších pohybů. Máme tam Bristol Myers, který včera ztratil přes 6%. Jim tam nějaký jejich lék měl nějaké smíšené výsledky, takže to úplně nepomohlo. Taková, klasická, taková klasika u těch farmaceutických akcí, když klesají tak často právě z tohoto důvodu. Jinak, co nám tam rostlo, nám tam ExxonMobil o nějaký 2,3%, Nvidia ztrácela 2,8%, 3% ztrácel Salesforce, asi ještě nějaký dopad negativní těch, těch výsledků z minulého týdne, AMD nějaký 3% v minusu, jinak se to tak nějak plus minus drželo, ty ztráty nebyly zase až tak velké. Z těch zajímavějších věcí za ten včerejšek hodně se řešil ten uh, projev, nebo respektive to vyjádření Nila Kaškaryho, uh, což je jeden z členů FOMC, uh, který uvedl, že, uh, že je docela rád, že akcie po tom Paulově projevu uh, zpátku klesaly. Uh, trh prý nyní uh, chápe v odhodlání Fedu dostat inflací po 2%, Kažkady Prý naopak rozhodně nebyl nadšený z toho, když trhy po tom posledním zasedání americké centrální banky rostly. Takže určitý signál, že to, že to FED samozřejmě myslí vážně a další střábí komentáře přicházejí. No a potom se hodně řešila také situace na tom evropském energetickém trhu. Včera jsme se po dlouhé době nepřetržitého růstu dočkali pádu cen zemního plynu v Evropě, ten se propadl až vlastně pod 80 eurovou hranici, poté co Němci znovu uvedli, že se jim daří plnit zásobníky plynu rychleji, než se původně čekalo. Údajně mají být už v září na 85%, kde měli být podle toho původního plánu až někdy za měsíc. Ten německý baseload nám taky klesnul včera v reakci na tady tohle z nějakých 800 na 700, zhruba. Takže je určitá úleva v tomto ohledu, ale samozřejmě pořád jsme vysoko, vysoko nad těmi úrovněmi, kde jsme byli ještě před několika týdny. V souvislosti s tímhle potom se řeší také ta energetická situace v, v té v té politické, nebo těch, těch politických patrech. A, a Evropská unie se podle Uršuly von der Leyen chystá intervenovat na trhu s elektřinou kde plý nyní ceny rostou z důvodu špatného designu trhu s elektřinou. E, tak kdo ho designoval, že jo? <laughs> e, který teda údajně je nyní velmi nelikvidní, e, což je asi pravda, e, že je nelikvidní, protože hodně e, se taky řešilo, že ty, ty růsty e, těch cen elektřiny to jsou na vlastně strašně malých počtech obchodů a na malých objemech. E, detaily toho plánu které by měly být známy už někdy v průběhu tohoto týdne, ale co jsem tak četl, tak se nabízí hlavně teda zastropování cen elektřiny. Což teda určitě dobře dopadne, tak jsme zvědaví, jak to celé dopadne. Každopádně EU se tady chystá něco, něco udělat. Tak se na to připravme, uvidíme, jaký to bude mít dopad na ten trh s elektřinou. No, a to je vícemně všechno za ten včerejší. jako opravdu těch, těch věcí tam bylo poměrně málo. Z makra v podstatě nebylo vůbec nic včera. Když se podíváme na ten makrokalendář dnes, tak je to už trochu zajímavější. Máme tam CPIK z Německa, které budou přicházet dopoledne. Máme tam S&P, kompozit cen nemovitostí index teda z Ameriky, máme tam spotřebitelskou důvěru z Ameriky, máme tam JOLS, ten, to je ten job report a máme tam ještě nějaké projevy členů americké centrální banky, takže tohle bude potenciálně nějaké, nějak, tohle budou potenciálně nějaké informace, ale jinak takový docela klídek asi v tomto týdnu tak nějak vyčkáváme na to, co přinese hlavně ten konec týdne ISMK, SMK, tam máme z Ameriky a potom ty NFP, které budou zveřejněny v pátek. Tak, pojďme se podívat ještě na FX za ten včerejšek, tam se toho zase až tak moc neodhrávalo. Potom růstu amerického dolaru z toho pátku, nebo z té druhé poloviny pátku a začátku pondělí, tak se dolar zase na tom euru dostal trošku pod tlak a jsme zpátky na palitě. A částečně ztrácel potom taky na těch dalších nových párech. i když třeba na Libře si velkou část těch svých zisků drží, měl jsme nějakých 1,17, Japonec nějakých 138 jenů za dolar, Kanadian, tam nám kanadský dolar dokázal trošku zpevňovat během té odpoledne, nějakých 1,3 a když se podíváme dále, Australan, Novozelandian, tam ty pohyby byly plus minus podobné, kažko nějaký 24,50, Zlato 1730, stříbro nějakých 18 dolarů, 18,80 centů. Ropa nám roste i nadále, už jsme na nějakých 96 dolarech za barel. Takže to důvod, proč se těm energetickým akcím stále docela daří. A tohle jsou potom ty akciové indexy po té korekci. Bitcoin nějaký 2400, Ethereum nějakých 1500, Vidíme, že teď ráno nám tam krypto trošku sílí, což asi souvisí i s tím, že když jsme na trhu svědky trošku zase toho risk-on sentimentu, když se podíváme na futures. Tak ty nám lehce rostou, není to nic zásadního, ale jsou tam nějaké růsty o půl procenta v případě na ZDAGu, Pár desetin procenta v případě těch ostatních amerických indexů, takže vypadá, to, že ta úterní sance začíná trošku klidněji. A ten Pavlov projev je prozatím zapomenout, samozřejmě dokud nepřijdou nějaké další data nebo nějaké další informace, které by měly nějak více tvořit ten, ten názor trhu na ten další vývoj měnové politiky. No, eh, takže to je asi ode mě všechno k tomu dnešku. No a pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi nechali pod včerejším videem. Kde je máme? Tady. Tak, Měl bych něco k cenám benzínu. Dolar je dnes skoro 25 korun a v roce 2008 byl kurz kolem 17. To je obrovský rozdíl, stačí si vidět kalkulačku z To jo, jasně. To ještě k těm čerejším, to ještě v tom čerejším komentáři, proč je teď benzín tak výrazně dražší než nevím, před těmi deseti lety. Tohle jsem zapomněl zmínit. Samozřejmě kurz koruny a dolaru je důležitým faktorem taky. Takže díky Přemku za, za doplnění. Tak, Lukáš. Ahoj, Jardo, od Dokázal by si vysvětlit, proč je pro Telurian těžké získat financování na stavbu terminálu? By z dnešní zpráva o vydání dluhopisů s úrokem 11,25 Může to být proto, že se jim nedaří sehnat velké odběratele a proto jim banky nepůjčí dodatečné množství, nebo je to všechno podle plánu a už do, od začátku chtějí získat 3,5 miliardy mimo banky? V nějaké zprávě jsem četl tuto, tuto informaci. Já jsem tu zprávu ještě celou nečetla, jsem to včera zaregistroval, že tam byla nějaká, že tam byl nějaká emise. Já bych to jako nehodnotil úplně nějak negativně, jako přehnaně. Oni si to financování chtějí zajistit jednak prostřednictvím dluhu a, taky prostřednictvím prodeje nějaké equity. takže v, možná těch 11,25 11, je, je dost, ale zase na druhou stranu Uh, jako Oni si určitě nemůžou půjčovat za nějaké nízké úroky, protože že to je jako, pořád je to vysoce rizikový projekt. Um, takže uh, viděl jsem, že ty, ten, ty peníze, které si půjčují, jsou na, na tu stavbu toho driftwoodu. Takže zatím a, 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 a investoři v tato tak si samozřejmě už to několikrát, prostě musí počítat s tím, že, že, že budou naředěni, jo? Že, taky, že, budou, že, tam bude jednak tam bude velký dluh ve finále a jinak budou naředění, takže tam jako z, zase tak velké překvapení to není. Um, uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Tohle je pořád uh, velmi riziková věc. Uh, buď to spadne někam, buď se to nepodaří a spadne někam na nulu, nebo to, to může být docela pěkný profit, ale se to, chcete to čas, se to čas a, a čekat. A, a, tak čekám. Uh, ale jako samozřejmě počítejte s tím, že tam bude jak na ředění, tak tak vysoký dluh. Stačí se podívat na šenýr, jo, což když, když, to, když stavěli ten svůj LNG terminál, uh, ti dodnes mají, už pěkně vydělávají samozřejmě, už to, že mají, už to stojí, ale dodnes mají jako obrovský dluh a je potřeba ho splácet, takže to je docela, že bych standardní proces. Tak... Uh, Měl bych dotaz, může retail kupovat někde silovou elektřinu jako komoditu? Přijde mi teď vhodná doba na short. A co já vím, tak nemůže. Možná by se to mohla navrhnout Uršule von der Leyen jako zefektivnění trů za elektřinu. Nahnat tam trošku detailu, nějaký leverage, nějaký upside. Ale kdo by, možná by to fakt pomohlo teď. Jestli je pravda, že, že, to roste, protože tam jako je to moc nelikvidní, tak uh, vyšší likvidita uh, rovná se přesnější cenu tvorba. Ne, ne vždy možná, ale nevím, no tak tam tak, jenom tak jako uh, zkouším. Tak, dobré ráno, neuklikl, jste se s, s někam s hodnotou německého baseloadu přes 800 euro. Dneska celý den všichni zbraborajové píšou, že cena vyskočila přes 1000 euro, nebo mě něco uniká. A Kubo já dávám na Bloombergu celou dobu to samé, jo? To je ten base rok dopředu, nevím, co, o čem mluví e, ti, o kterých mluvíte vy. Jsi, vím, že tu LSNu jsem taky viděl někde na 1000 euro, mám pocit, to bylo ve Francii někde, tak možná to byl ten důvod, možná to byly nějaké kratší kontakty, nevím, prostě ono se vždycky vyplatí vzít se nějaký kontakt, kde dojde k nějakému prolomení nějakého milníku, tak a pak o tom psát. A, každopádně já tady ukazuju pořád to samé. Tak, zdravím k té ceně benzínu, hraje i fakt, že je jasně, že byl dolar za 17 korun, jsme tady měli. Ahoj, do objevil jsem jednu zajímavou společnost a chtěl bych vám ji ukázat, nicméně textu je to hodně a lepší by byl e-mail, jelikož je zde i řada obrázků, prosím tě, máš někde veřejnou e-mailovou adresu, kam to lze zaslat. No jasně, tak máže mi to dotazy, znamená gmail.com, to tady používáme vždycky, koncem, koncem Každé, s koncem každého komentáře se na ten e-mail dostávám, takže uh, když vidíte do konce, jak to uvidíte. Takže maže mi to dotazy zavináč gmail.com je pro všechny, uh, komu třeba YouTube maže dotazy. Tak, dobrý den, jak je, uh, prosím, váš názor na nabídku 3M na výměnu jejich akcí? Uh, 3M has offered to exchange all or portion of its common stock to shares of Garden Spinko common stock, which will immediately be converted into the right to receive ne neogen common stock in the merger. OK, a uh, bohužel já já nevím o co jde, já, já vás tam dělal nějaký, nějakou akvizici uh, vyměnou akcie za akcie, to je docela standardní proces, uh, ale nevím přesně, jo, nějak jsem to nestadoval, nevím o co jde, takže bohužel, nemůžu vám tomu nic říct. Tak, to je nějaký ticker, přes který se dá obchodovat elektřina? <laughs> Druhý dotaz na elektřinu. Ne, nevím o ničem, podle mě to nejde. Samozřejmě jde to obchodovat jak přes nějaké proxy, jako jsou nějaké třeba právě ty Čezy a tak, možná i když tady taky není úplně stoprocentní, bohužel. No. Um, možná nějakou menší energetickou společnost na nějaké normální zemi. v uh, Česku. <laughs> Ale ne, ne, neznám, nevím. Tak, zdravím, zvyšovat sazby při přežívání ekonomiky chápu, ale při inflaci kvůli světovým cenám plynu a ropy mi to přijde jako totální nesmysl, s malými dopady na ceny energií a velkými dopady na ekonomiku, pokud nepočítám případně silnějšího, v případě silnějšího eura, o něco levnější dovoz. Nějak mi tady uniká zdravý selský rozum, jaký máš na to názor? já na tohle v podstatě nějak jako silný názor nemám. Jo. Já jako obecně nejsem příliš velký fanoušek centrálního bankovnictví. Já bych nechtěl být centrální bankéř, protože centrální bankér se v podstatě zabývá centrálním plánováním ekonomiky, což jak jako si asi historie může pamatovat, tak úplně dost dobře nejde. Uh, takže ve finále ty jejich kroky můžou být správné, můžou být špatné, o tom bude rozhodovat čas, jako v budoucnu někdy. Uh, já neumím predikovat makro, oni taky ne. Uh, mají nějaké modely, které někdy fungují, někdy nefungují, obzvlášť jako v této té situaci s jak spíš jako úplně nefungují. Takže to, to může být dobrý krok, může to být i špatný krok a ukáže až čas. Uh, jo, tady ta diskuze o tom, o té poptávkové, nabídkové inflaci, jestli prostě, jo, přestože třeba to nemají úplně ve své síle nějaký tu ekonomiku tlumit, protože přece jenom aspoň třeba přispějou k nějakému omezení na nabídky, třeba poptávky, jo, vlastně, já nevím, já jim fakt nezávidím jejich situaci, uh, já bych na místě nevěděl, co mám dělat a, a, říkám, oni prostě se snaží plánovat centrálně, tak, tak jim přejme a tím to vyjde, A já vlastně prostě nejsem moc velký fan dá elastické uh, nabídky peněz jo, a centrální bankovnictví obecně, jo, a, ale to je takový můj je už jako trošku historický postoj. Uh, nevím, myslím, že centrální plánování nefunguje. Já si myslím, že nabídka peněz by měla být elastická a úrokové sazby by měl stanovat trh, což samozřejmě nikde na světě není, takže takže máme centrální banky a vlastně a... tohle je výsledek. Tak, jdeme dál. Zdravím, mohl, mohl byste se podívat na, filmu, na firmu Veolia. Je to jedna z největších evropských firm ve, vodohospa... ve vodohospodářství. Jestli se nepletu, americké vodní akcie jsou doslova v kurzu. Veolia je ale skoro na roční minimum, jeden by řekl výhodný kup. Veolia, to jsme tady kdysi dávno měli, ale to není americká akce, ne? to je Paříž. Jo. Já tohle tomu trhu moc nerozumím. Samozřejmě, ten trh je těžce regulovaný, to je první věc, kterou si musíte uvědomit. A, a, a trošku chápat, chápat tu regulaci, já úplně nevím, jakým způsobem to. Tady funguje. Um, každopádně je tady vysoký dluh, uh, ta Enterprise valuuje tady nějakých 40 miliard a oni by letos měli dělat nějakou miliardu, jo, což je 40, ta Enterprise valuje 40 násobek toho netýkám, což mi už jako na první pohled mi to nepřijde nějak atraktivní a budou mít docela nízký výnos na ten investovaný kapitál. No, jaké 2 jako. To mi nepřijde nějak jako super atraktivní biznis, musím říct. Myslím si, že jsou lepší příležitosti na trhu než tady tohle. Asi je to stabilní, ale to je tak asi všechno, co od toho dostanete. když ukažte. Oni mají asi nějaký garantovaný vlastně Já, nevím, jak to funguje přesně s, tím, s tímhle, ale to mě teda vůbec naláká. Za deset let se to nehlo z místa, v podstatě ta akcie. Za dvanáct. Tak, jdeme dál. Poslední dotaz je mi to dotazy, znamená gmail.com. Od Honzy. Dobrý den, Jaroslavě. Dle informací deníku uh, Nike společnost Honda a, jo, pardon, Nike. <laughs> Nike, samozřejmě. Uh, společnost Honda a LG Energy Solutions spolu vytvoří společný podnik a ten postaví továrnu na lithium-iontové baterie pro elektromobily v Ohio v USA. Výstavu plánují zahájit v roce 2023 a sériovou výrobu zde pak v roce 2025. Začátkem tohoto roku si Honda stanovila cíl uvést do roku 2030 celosvětově 30 modelů elektromobilů a vyrábět přibližně 2 miliony elektromobilů ročně. Dodatečně přejímno, štěstí, manželství. Děkuji, Honzo, děkujeme za informaci. No, tak je to, ten, je to v rámci toho puše do EV segmentu. Uvidíme, jak tohle všechno ve finále dopadne. A myslím, že kdo to psal Myslím, že to byl Petr Horáček, něco takového, se mi líbilo. Něco ve smyslu, že aby celé to EV nedopadlo stejně jako celá ta energetická politika EU. Ty, ty obnovitelné zdroje a tak dále, které momentálně způsobují to, co se děje v Evropě do značné míry, cenové elektřiny. A tak uvidíme. Uvidíme. Se Evropa něco plánuje, nebo svět něco plánuje, a politici hlavně něco plánují, a ve finále ta realita může být trošku jiná. Já nejsem moc velký příznivec prostě téhle nucené transformace. no. Takže. Ale a tak, to je zase nějaký můj problém. Dobrý, tak jo, a tohle je všechno ode mě. A děkuji za pozornost a zase zítra. Mějte se krásně a naslyšenou.